Sever už se rozpíná. Úvodní choreo před tímto zápasem. Lukáš Masopust a dnešního zápasu Tobias Štýler, kterému na čarách budou asi stavení 4-4-2. Za ní bude stát brankář Anthony Morris, nejstarší hráč belgického celku. V obraně před ním Castro Montes, uprostřed McAllister společně s Machidou a na levé straně to uzavírá Leysen, záloze. Začíná zápas číslo 1 ve třetím předkole o Ligu mistrů. Slavie hostí Union Saint-Gilloise a bude to pořádná mela. Úvodní nákop. Z levé strany. A balon nepříjemný na malé vápru a ještě, že tak. Tenhle míč se stočil těsně vedle kinského tyče. Stav zůstává 0-0, ale myslím si, že teď trošičku zatrnulo. Jak kinskému, tak i obraně Slavie. Tady nám ukázal v podstatě poprvé v utkání Cameron Puerta svá kouzla. A tady... Nepříjemný balón na přední tyč a byl to právě Kevin Rodriguez, který se tam stihl zapojit naštěstí. Další část Korea. Dalo by se říct, které si připravili slavističtí fanoušci. Druhý aut až do pokutového území Korí a tohle obrovská šance, ale víte, že zasál tvrdě vycítili slavističtí fanoušci. Další auto je vazování, balon míří do vápna, ale tam je připravený McAllister. Safiris společně s provodem ale ještě zabojovali. Zajímavý centr, je to gól! Tomáš Korí 1-0 pro Slavy! Neproklouzl někomu ze Slavie. Přenesení a co vymyslí Prepsl, také napřahoval. Prepsl! Čas fanoušků se raduje zbytečně. No a nedopadlo to vůbec špatně, je to znovu Tomáš Korí! 2-0 pro Slavy! Centr, další výborný náskok a Tomáš Korí je prvním hráčem Slavie, který v této sezóně... Slavia zkouší signál, provod. Pejrejs praporek zůstal dole, zajímavý centr, ale nakonec do prostoru, kde nebyl nikdo ze sešívaných. Tak se ještě pokračuje, Diouf! Z úhlu komentátorské kabiny na svou stranu získal všechny fanoušky Slavie. Balon letěl do prostoru, kde byl, ale nakonec se zakončovalo na plné ruce práce měl Anthony Morris. Nakonec píská rozhodčí Tobias Štýler faul. Tak to bylo. Tuším, že to byly nůžky Filipa Prepsla. Morris, až pak přišla ta akce Prepsla. Který zkoušel vyřešit, teď pozor, obrovská chyba a Diouf může dát třetí gól. Není to Diouf, je to Oscar, ale tohle situace nic se mění. 3-0 pro Slavy. Leda byla rozehrávka Antonio Morrise, přišla Union set sakramensky draho. Oscar zcela připravený přeskočit svého protivníka, ale naprostou většinu zápasu se Union dostává maximálně na přelom druhé a třetí třetiny hřiště. Teď ale centr do pokutového území, který končí v kinského síti. Slavie si dala vlastní gól a skóre je z jejího pohledu 3-1. Šťastný zásah Alexe Puška. Jí posílá balon do vlastní sítě a Slavie vede už jen o 2 góly. A měla by to být spíše červená, je to tak. Union bude dohrávat tohle utkání v 10. Naprosto šílená a zbytečná reakce.
Ale samozřejmě, že ve slavistickém táboru se nikdo zlobit nebude. Mohamed Husseini tímhle blinkancem oslabuje Union v závěru utkání. Tady to ostatně celé uvidíme. No, viděli jsme, že on přispěl vlastně k tomu faulu Oskara, protože tam nechce podkouzl. Pak se to celé sešlo, no ale sledujte to pokračování. Nejprve rána pěstí, ještě jeden zásah rukou a pak tohle zahození. Tak tam by si mohl Tobias Stieler počítat v podstatě hned 3 věci, jestli jsem dobře. A tohle je závěrečný hvizd dnešního zápasu. První evropská noc v Edenu dopadla pro sešívané dobře. Slavie poráží Royal Union Saint-Gilloise 3-1 a velkou zásluhu na to měla nová posila Tomáš Chorý. Výborná práce od Slavie, která se připravila výtečně na Union. Bylo to vidět hned na několika aspektech. Já musím